Přestup na metro C. Příští zastávka Zelená liška.
Kavčí hory. Ne, žádnou havárii, já tam jedu a chci dělat kruči, pak je pěšky. Má tě to už řekláte kola. Tak on si mě skáně, co se mi zvrce neodobno. A to už mi dali skálu. Thank you.
Pražská vodárna. Thank you.